Nazdar. Tak já jsem to opravdu včera dohrál. A dneska pokračuju Mission Packem 2, což je taky Londýn, ale 1961, takže ještě starší doba. Ale hraje se, aspoň myslím, ve stejné mapě. Protože ta druhá mapa, co v tom je, tam sice je, ale tam nejsou žádný mise. Ta je jenom pro multiplayer. Takže já si dám tohle. Nic jiného mi nezbývá. Máme tady první kapitolu. Mám jít k telefonu. Čeština už do tohohle není už vůbec žádná, tohle už totiž vůbec nikdo nezná. Co to tam jelo za formule? Tam jelo formule. Už tam nebude. Rychle za ním. Ale. No opravdu je to formule? To chci. A ještě to jelo pospátku. Kdy to jelo tam. No nevím, co se tady dělo. A hlavně, že mám formuly. Vidím poprvé teda tohleto. No oni tady asi budou nějaký nový auta, ale že by se by ještě projíždělo formulí, to teda nevím. No jo, tam nějaký nový auto. Dobrý, no. Tady člověci se procházejí klidně prostředkem. No. No zase to má ale tu výhodu. Jestli jsem... Ale další. Tak já jsem myslel, jakou mám tady vzácnost. Oni se tady jezdí formulema běžně. Page mě nezajímá teďka, ten mě bude zajímat až potom. Zase formula. No tohle. Zase je dobrý, že... Vím, kde jsou lakovny, jakž tak plus minus. Že nemusím hledat nový město. Takže mistr C... Mr. C. Prostě Cčko po mně něco chce. Vůbec nevím, kdo to je, ale to je jedno. Já mám za úkol vydělat prachy. Doufám, že mám vydělat... No jako jede to jako formule, to zase jo. Co to tam bylo? To byl člověk, že jo? Jasně. No, tak jdu zpátky. Doufám, že mám vydělat zase 100 litrů. A ne víc. Protože oni občas si vývojáři řeknou, když už dělají poslední datadisk nebo něco, tak pořádně osolíme to, ať to vydrží na dlouho, že jo, takže místo abych vydělával 100 000, tak tam dají vydělej 10 milionů. Pak samozřejmě nikdo nedohraje, tak doufám, že se to nestalo. Takže mám kufr. Něco s výbušninama. Mohli říct rovnou, failne ti to, protože to nestíneš, anebo vybouchneš. Kolik na to mám 12 sekund, cože? Normální. No vyskočím, já uteču. Doufám, že jsem to nechal v autě, že to nevybouchne. Tak měl jsem hodně rychlý auto. A tohle jako po mně chtěli, abych to stihnul za takový malý čas. No nevím teda. Nevím, co si to představujou. Co to je za naleštěný auto? Mohu ještě mi dají rychlost. No to neznamená, že když mám rychlý auto, že budu všude brzo. Brzo tady narvaný v těch... Co to? Televizní auto? Nepotřebuji potkat policajty. Auto s pruhem. Já si ho vemu. Ta formule se mi moc nelíbí. Navíc jsem ji už zničil. Druhá formule. Běžně se tady jezdí formulema. Asi v Londýnu normální. To je taky docela nedupaný tohle, už podle toho pruhu. No jako... Tak to byla rychlá mise teda. Tak se tohleto. A leštění auto. No to už nejede. Moje oblíbená neviditelná značka. Pager po mně něco chce, ale to mě nezajímá, klíč nemám. Já jsem si teď ale vůbec nepřečet, co mám dělat a vůbec úplně je to jedno, protože si mám vzít auto. Yeah. Lidičky na rozjetí.
a jdou zrovna tak hezky v řadě, teďka jsou srovnaný. No, na nic, musím si nechat zajít chuť. Aha, tak to bude daleko, ale tady jsem zahlít něco, co chci. Machine gun. 5 nábojů. Ty jsou teda štědrý. Tak chci ještě tohle. Machine gun. 20 nábojů. Už je lepší. Pedna. Oni tady předělali i grafiku armoru. Tak už to nejsou nějaký pilulky. No, prostě bude se promenádovat, to je jak když jedu přes přechod. Ty lidi přesně takhle se chovají na přechodě. Takže předělali grafiku těch ikonek, to je dobrý. Takže už mám nějaký štít, nebyla tamhle to bedna, to nebyla. To bylo auto. O, bylo to auto. Normálně pojedu za šipkou. Ještě bych si měl přečíst tak trošku, jako co mě tam čeká. Ale uvidím, nebudu to teďka číst. Prostě tam dojedu a když nebudu vědět, tak teprv si přečtu. Hele, už mám 55 machine gunů, takže už něco možná i sestřelím. Zrychlení. Tohle asi předchůdce limuzíny, to do čeho se naboural. Co pak to je? Nápis začíná na A. Je to na čas. Já mám takový dojem, že jsem se podminoval, nebo... Ale to snad ne, to snad nepředělali ty lakovny a všechno, ne. Grafiku. Každopádně já to stejně nestihnu a tentokrát ale si myslím, že doopravdy vybouchnu. Radši pryč. Poda jde po mně. Já nevím, já do toho nechci. Proč se ho musím zabít? Chci přeskočit auto, aby on ho obešel. Zpomalil se, já jsem to zkazil. Jo, takhle se to má dělat, skákej. Nechci telefon. Dobře, musím ho zabít. No, takže teďka si neberu telefon. Jo, beru, proč ne? Z tomu. Ale cestou musím do lakovny. Nastup. Ši, oni tam zastavili tak, abych nemohl dovnitř. Víte, tohle aspoň. Tak. No a teďka já se musím přelakovat, takže já nevím, kde jsem. Což je... Co má horší? Sakra, tady mají strašně rychlý auta. No co to je, pro boha? Au. Jo, já mám ještě tu rychlost tamhle. Vedle toho. Kuda. Já si nestíhám. Vedle štítu mám nějaký budík. To znamená, že mám asi rychlý auta. Bych řekl. No, tady je to náměstí. Asi co jsem vždycky hledal. Když tady není. To mi je jedno, já mám stejně násobič. Málo, takže jsem zkazil dvě mise. A já bych spíš potřeboval tu lakovnu, sakra. Tady jsou nějaký tmavý místa, tam nebude lakovna. Jenom tak vypadá. Já skoro tu rychlost nechci, sakra, to je šílený. Já vím, že jedu mimo, já potřebuju... Potřebuju lakovny, no. To je horší. Sakra. Mě sledovali, to tam narvali za mnou. No tak kde jsou ty lakovny? Lakovna je, já nevím. Já se nemůžu ani podívat na mapu. Mě to rachtá, mě to bouchne. Ani Polda za mnou nemusí. Bouchne samo, nebo mě teďka odpráskne.
Ach jo. Když já nevím, kde jsou zase ty lakovny, sakra. Vím, že je naproti tomu parku. Já jsem byl úplně dole jsem byl. Já to můžu dát rovnou znova. Tady má smysl se tady takhle patlat. Tak, a znova a pořádně tentokrát. Tohle bude hodně závodní. Ty formule už vím, proč tam jsou. Tohle bude hodně závodní mission pack. Vemu si třeba tohle. Tak, mám zajet do toho pro ten taxík, tak já tam klidně zajedu. Já bych měl radši něco pomalejšího. Pomalejší myslím. Místo toho, aby tady jezdili takhle strašně rychle, tak by jezdili ještě pomalejší. A to by bylo asi moc lehký. Veselé, není to na čas, nic se neděje. Au. To byli určitě policajti za mnou. Viděl jsem nějaký zvláštní auto. Au. Au. Tak tady to bude bezpečnější, nebude. Tak pojď prostředkem. Ježíš. Ne. Tam sedí plný autobusy lidí, nikdo s nima nejede. Sakra, kam to vede? No super, no tak já jsem zase přišel. Nebo tudy. Jo, aha. To se dá tady. Ne, samozřejmě že z druhé strany, no. Jako vždy. No a teďka budu muset. No to zase nestihnu, že to nejde. Když mě tady zablokují hned na začátku. Ještě nic. Když tam jsou taky trefit nejdřív, tak. A jedu. Zkusím to stihnout, takže pojedu hlava ne hlava. Tímhle autem se to jakž takž dá. Se to dá ještě trošku řídit. Hlava ne hlava znamená, že budu nehledím na lidi. Jenom abych se nezasek. Což se mi moc nepovede. Nemůžu koukat na čas. To já jsem skončil minule takový kousek od něj. Všichni pol dovedou po mně. To je klasika už skoro. Trošku zahnul bych je se třást. Sice po mně ještě nejdou, ale už po mně jdou. Co tam bylo rozjetýho? Tam byla bedna. Co musím vzít? Na široká silnice to není dobrý. Jediný auto na silnici, já ho trefím. No, to nečekal takovýhle manévr. To už asi čekal. Co? Jak to? No, nechaj mi je na krku. Věci, můžu si tady zajet koho chci, tady bude lakovna. Nevím jestli dole nebo nahoře, dole. Tak. No tak jsem to moc nevylepšil. Machine gun. Jak to, že jdou po mně zase všichni furt? Já nemám na lakovnu. A sakra. Opakuje se příběh z GTA 1. No tak já chci někoho přejet. Teďka když chci, tak mi to nejde. Hele, tamhle bedna vevnitř. Vevnitř je bedna. A musím tam pěšky. Určitě něco speciálního. Plamenomet. No, jako speciální to je. Ale já bych potřeboval auto. A nevím, kolik je potřebu peněz. Sakra. Tady nikdo nejkoho, no, když si zajíždět, tak nejsou lidi. Tady v té čtvrti je to málo. Sakra.
To je nějaká chudinská čtvrť. Ale divný, to by spíš měli být venku, ne? No, no ani netrefím, když už ho chci zajet, najdu někoho. Takhle to nepůjde. Napsalo mi to aspoň kolik. Kolik to chce po mně? Co to musím zajet ještě? Co mi to napíše? Zase, že mám přijít, až budu mít peníze, že jo, ale neřekne mi kolik. No. To bych po nich chtěl moc. Teď bych měl dělat nějaký mise, kde se nesmí přejíždět lidi. Protože chci a nemůžu nikoho trefit. Extra life, super. Ale ty poldové jsou celkem hodný, oni po mně ani moc nejdou. Krásné, budu takhle zajíždět. Kolik mám 240, to jsem si moc neviděl. Hezky jsem to objel, to asi jo. Aha, tohle, to už není moc dobrý. To by se mi hodilo. Jeď! No já jsem si tady nazbíral všechno, co potřebuju. A ještě bych potřeboval ty peníze, no. Ty policajti jsou sice zlí, ale jsou docela hodní. To já bych docela skoro i šel dělat mise. Jenže jestli budou na čas, jakože jo. To není dobrý. Já ještě zkusím 250, to nebude stačit. Aspoň 300 budu potřebovat, jo. 260, tak ještě pár lidí zajedu. Když je zásadně rychlejší a širší auto, tak by to možná bylo lepší. Tak. Ještě tři lidi to zvládnou. Tak ještě dva. Tak. Poslední. Tak, a do lakovny. Musí stačit tohleto. Nestačí. Tak já jdu dělat mise. Já nechci, ale sakra, to je blbý, když mám zrovna klíč a mám všechno. Můžu jenom takhle zahodit bez hlavě, ale kde mám takhle vybrat prachy? Něco odprásknout, jenže pak po mně půjde polda. Ale tady je. Kde po mně polda? Jsem chtěl odprásknout autobus, to by bylo určitě za hodně bodů. Za hodně peněz. A takhle tady budu ale do smrti jezdit dokola. 330. Kolik, jestli oni za to chtějí 800 aspoň. No, ten autobus už tady nebude, že jo? No, samozřejmě jenom polda tady zůstal. Ale no, je autobus. To zkusím teď. Plomenomet. Radši jdu dál. Střílím poldu. Jdu si plamenomet. Tak mám 700 dole. Ale potřebuji auto. Hlavu mi nepřelakuju, potřebuju auto. Dobře, tak autobus, no. Už nic jiného není, dobře, ale... Nevím teda. To přelakuju hodně hlav, když tímhle zajedu do lakovny. Ale mělo by to jít. Dvě kulky mě trefily. Lakovna, jsem tady, teď už to musí. Ne. Jestli to není jako podobný jako předtím. Já jsem předtím taky vybíral úplně nesmyslné částky. Nebo to, že je to autobus. A pak jsem prostě, když jsem peníze měl, tak jsem zajel do lakovny a stálo to úplný pakatel, který jsem dávno měl. Oni už tady blokujou lakovnu. Možná to ani nejde, no, tak já musím jít dělat misi, no. Nechtěl jsem, chtěl jsem být hodnej. No tak budu dělat gangsterský mise, no, jste to chtěli sami policajti. Normálně bych ještě zkusil ukrást třeba tady to malý autíčko. Ale zrychlení. A teďka tam Joha. Já jsem vlastně to dal znova, no. No nic. No ale teďka tam nemám ten budík. Že by ten budík byl něco jiného. Těžko říct.
No, normálně bych ukradl malý auto a zkusil s ním jet do lakovny, protože to by bylo třeba levnější, než lakovat celý tady ten autobus. Vydávalo smysl. A moc tomu nevěřím. A budu dělat mise prostě autobusem, hotovo. Ne, nebudu se tady otáčet. Vemu to normálně tady při cestě. Tak. Třeba cestou najdu bednu s podplácením a bude vyřešeno. Že? Polda to vyřešil za mě. No tak to můžu dát zase znova. Historie se opakuje. Teďka si vemu tu misi úplně napravo. Myslím teda, že jsem ještě neměl. No takže vůbec nic jsem nevyřešil. Tuhle si vemu. Tak. Take them out. Dostaně ven. Nevím ale koho a jak a proč. Taková jednoduchá věta může mít spoustu výkladů. Takže nebudu řešit a jedu tam. Rychlý auto je dobrý na přesun, když mi nic nepřekáží, jenže ono mi něco vždycky překáží. Navíc to dosekám, takže už to nepojede, že jo? No tohle je mi teda záhadou, proč ty formule tady normálně jezdí? Přece není normální. Člověk musí se tam pěšky. On zdrhnul. A je rychlej. Cože, něco s rychlým motorem mám zatím, nebo co? Já nechci nic rychlýho, když se tady nedá jezdit rychle. Tady mám na mě někdo něco čekat. Tím ho mám dohnat, jo. To je úplně to skoro to samé, co mám teď. No zase na čas, takže smůla. Tady bude všechno na čas, jak tak koukám. Jak jsou tady rychlý auta, všechno si dají na čas, myslí, že to stihne. A se zdrhnul. What the fuck? Jsem neměl vylíst, jo. Tak já jsem neměl vylíst. Ale když jsem tam přijel a zastavil, tak on nic nedělal, když se to odpočítávalo dál. A navíc, kde si to mám přečíst, že nemám vylíst, když potřebuji rychle spěchat a oni mi to zadávají během toho odpočítávání. A co mě zabilo, něco, ani jsem si nevšiml. No, takže to můžu dát znovu. Já se dneska nedostanu prostě ani za jednu misi. Tam jsou všechny na čas snad, nebo co? Znova. Klidu. Musí auto. Zajedu. Ne, já jsem nechtěl říct, že zajedu člověka. No už mi to plní přání, co si myslí, že si myslím. Jsem chtěl říct, zajedu si k telefonu. Tak který si mám sakra vzít? Poslední nechci. Já si vám tady ten předposlední. Tak, prosím. Něco normálního ne na čas. Ukradni jejich kalhoty. Respektive v oblečení. Dobře, jdu ukrást v oblečení. To vypadá, že nebude na čas. Bedínka, v který je pistolka. Ano, nemusel jsem vůbec zastavovat. No tak tady jsem ještě misi nedělal. Snad. Nějaký kufr už jsem bral, ale myslím, že nebyl tady v té zelení. Pane bože. Tady je opravdu všechno na čas. Všechny mise jsou na čas. Všechny ty telefony čtyři. To znamená, že musím jít jak makor. Úplně jedno, koho přejedu, nebo co tady dělám. A jenom tam dojet rychle. Pak rychlostí Supermana přečíst, co mi to napíše. Vlastně ne, proč ne? Možná mi to básně ne. Já to nemůžu dát znova, to bych tady hrál furt dokola jednu misi. A měl jsem klíč předtím, sakra. Ne, ne,
Já jsem nechtěl jít k němu. Teď už to můžu dát znova. Jsem chtěl jít přesně od něj. Myslím si, že to bude trošku komplikovaný, tenhle ten mission pack. Nevím teda, jako, co si o tom mám myslet. Můj rekord 1500 korun jsem viděl. To zase jo. No. Takže tady se sloučily dvě věci, které nemám rád. Bourání, protože jsou hodně rychlý auta. A mise na čas. Dobře, vemu si tuhle tu misi znova. Tak, zajedu si pro oblečení. To bylo celkem jednoduchý. Blízko po rovině. Tak. Tady nevím, jestli je plot. Asi není, když tam spad. Nebudu to zkoušet. A další. Takže, počkat. Já se takhle rozeběhnu a rovnou naskočím do auta. Musím každou milisekundu. Skákají do té vody všichni. Sakra, jsem to moc netrefil, ale dobrý, jedu. Tak mám půl milisekundy náskok, který jsem teďka ztratil. Nezasekávat, prosím, nezasekávat. No tak už to nestíhám, už to nestíhám. Ukažte mi někdo, jak se tohle to má udělat. Když jsou tady všude auta, no čas jedna. Nevím, co si představuju. Dobře, já budu pokračovat dál, vyplejtám všechny telefony a třeba ta další sada už nebude na čas. Puste mě na ně. Tak si vemu jakýkoliv, třeba tenhle ten poslední. Musím na to tady to krásný rychlý auto. Chtěli mi diktovat, jak to mám hrát. Rozhodl jsem se, že na to půjdu po svým pomalým autem. Nepotřebuju násobiče. Ne, tak tomu už není nic nevymyslím. Násobiče bohužel potřebuju. Nebojím se bodů, protože nic nemám. Nemusím se jich zbavovat. Protože stejně za chvíli bude něco na čas a tam přejíždím všechny. Jdu přímo šikmo za šikou. Bude blbost, ale já budu vydat, zajedu tě klidně. Jo, mimochodem ten polda po mně šel, protože jsem boural. Já jsem si toho moc dobře všiml. No, tady je tenhle ten blboun, který zdrhne. Mě potkal polda. No, aspoň jsem se nemusel zdržovat, jo. Když tuhle misi jsem ku podivu minule stihnul. Jako já jsem ji stihnul, ale vystoupil jsem z auta, takže se to nepočítalo. Nevadí, dobře, rychle. Když mi to rychle failne, tak to je přesně to, co chci. Tak tady teda nevidím to nadějně, nejenom, že to tentokrát nedohraju, ale jak udělám, abych to vůbec dohrál, to teda bude zajímavý ještě. Raketomet, můj oblíbený, to bude moje smrt, ale aspoň zábavná smrt. Budu střílet tam do toho za mnou, já nevím, aby to dopadlo. Bez násobiče je to těžký, no. Tím, kde jsem ještě nejel. No jo, tady je všechno úplně šíleně rychle. Tak tohle bude nejtěžší díl, mám takový dojem ze všech. No, vemu si první, to byla taková míru milovná, taky na čas samozřejmě. No,
Tady nemá cenu se vyhýbat, protože kdybych se vyhnul, tak to bude ještě horší, než když rovně nabourám.